super. Dobrý sračky dneska. Pojede, nepojede. Ty vole. Dobrý? Jeď, drž ho. Paráda. Výborně, zához číslo 1.
aspoň se tady podívám, kudy to bude. Tady mi taky šlo. Tak tam to budu muset obět někudy. Jo. To je škoda, kurňa. Úplně kousíček. Pojedu tam a pojedu. Kurva, to je prudký. Ach jo. Yo!
pomalu. Přidal pozdě, kurňa. A ty vole. No to si děláš, kozy. Jseš tady? Ajaj. Vaříme. Serem na to. Tak pojedem k autu pomalu. To jsem si myslel, že už jsem viděl jako hodně prudký kopce. A ty vole, tohle. To musíme vidět, jinak se nedostane moc. Ne. No ty vole, to musím zkusit. Nějaký. Do prdele. Já viděl tadyhle ten, hele. A i ty jsme se nikdy nepokoušeli. Ne, ani, taky ne teda. Ani radím. Thank you.
Super. Luxus. Výborný. Kamaráde, luxus.